Dobrý den z Brna. Dnes vám představím novostavby 4 rodinných domů. Jsou určeny právě vám, kteří chtějí žít rodinný život ve vlastním rodinném domě a přitom zůstat v Brně. Navíc blízko centra. Pokud jste už přestali věřit tomu, že je to možné, račte vstoupit. Jsme 15 minut od centra Brna. Z jedné strany Futurum, z druhé Olympie. Domy jsou dokončeny a já vás už jenom zvu na naši realitní bábovku.